Jsem rád, že je to zase jednou záležitost tady, abych tak řekl, z toho domácí. Ale moc mě to těší. To je právě jeden z projektů, který je vztažený k realitě, i když se pohybuje trošku vlastně na poli vize. A také jsem rád, že vlastně se v rámci ateliéru na fakultě zpracovávají projekty ve spolupráci s městy nebo obcemi. Opět je to na různých úrovních, někdy se řeší opravdu konkrétní zadání prostě autobusové zastávky a jindy je to vlastně takováhle celistvá vize rozvoje města Mladé Boleslavy. Cílem bylo jednak seznámit se s Mladou Boleslaví a s jejími problémy i příležitostmi. A samozřejmě studenti každý semestr navrhují konkrétní budovu a podle toho, v jakém ročníku to může být buď budova bytová, občanská, volné zadání, urbanistická úloha. A to se projevilo i na vlastně pestrosti těch úkolů, které bych jsou hypotetické, odtržené od reality, nejen tím, že se ignorují majetkové poměry a finanční poměry, ale se ignoruje skoro všechno, kromě samotného faktu, že město Mladá Boleslav skýtá obrovský potenciál pro rozvoj. Já jsem vytvářela tady ten projekt. Je to projekt, který je vlastně parazitující konstrukcí na výtahu, která je stávající na daném místě. A projekt vlastně obsahuje hmoty, které se skládají na možnou konstrukci z ocelových rámů, která obklopuje konstrukci toho výtahu a vlastně slouží jako místo, kde se dá bydlet a nebo může hodně ubytovat.